krásný víkend přeju. Měl to být týden, kdy se měla probouzet naše rozhodnost, kdy se věce měly dít, posouvat. A možná tedy takhle s koncem týdne se posouváme i k té císařovně. Tedy k tomu, že náš život dostal trošku řád, že začíná být funkční. A třeba jsme jenom dořešili to, co jsme řešit potřebovali. A máme se z toho radovat? Máme. A možná tak trochu záměrně probouzit své tvoření, nechávat těm tvůrčím myšlenkám prostor, třeba se po víkendu pověnovat nějakému koníčku, kterému jsme se dlouho nevěnovali, tak jako ulevit si, poradovat se z toho, co se nám případně v tom týdnu povedlo, nebo co nám osud konečně nadělil, aby jsme si mohli trochu ulevit. A to je asi tady v tom všem naprosto zásadní. Tak jaký byl váš týden? Je tady tohle? Je tady ta úleva? I možná díky tomu berannímu úplňku, který patří k těm nejtěžším? Protože v sobě skrývá tu tvrdohlavost, to proražení k něčemu novému, stejně jako na jaře. Ta příroda tak jako až agresivně roste. Prostě ten život je silnější. Stejně tak i v tomto týdnu. A i císařovna je hlavně o tom rození a životě. Tak v tomto týdnu se nám mohly ty témata zhmotnit celkem dost. K tomu, abychom s nimi něco udělali, abychom je porodili, aby se v nich něco dělo. A rozhodně nám ten týden měl ukázat ty oblasti, ve kterých je potřeba ten život probudit. A jestli se to povedlo nebo ne, je celku jedno. Důležité je, že se to tady v tom týdnu objevilo. No a tohle. To vážně zkuste. Radovat se. A pokud ten týden nebyl úplně fajn, tak si odpočinout. Ono to s tou císařovnou by to taky šlo. A já jsem zvědavá, co tam bude na příští týden. Mějte krásný víkend.